Kdo je Rošťák Svobík? Ej, ptáte se, kdo je Rošťák Svobík? Já taky. Na tohle z toho týpka jsem narazil při jednom prostě cringe TikToku, který na mě vyskočil. Tento člověk mě dost rychle zaujal, ale ne svojí tvorbou, ale vlastně jo, je to vlastně jeho tvorba. Jak to, že tohle z toho týpka může na TikToku sledovat 25 000 lidí? CEO pozitivních vibes, pustíš si to a chceš umřít. Další vymazlený balící hlášky. Hele holka, nejseš ty náhodou čarodějnice? Jenže si mě úplně okouzlila. Další... Vy z toho nechytáte cringe? Já něco najdu skvělého, moment. Hele holka, jelikož máš follow u Rošťáka Svobíka, tak dneska večer ochutnáš mýho pindíka. Yes, to je ono! To je to první, to chápete, že tohle je první video od něj, který na mě vyskočilo, co to kurva je? Co to do prdele je? Hele holka, jelikož máš follow u Rošťáka Svobíka, tak dneska večer ochutnáš mýho pindíka. A on. A to je přesně ten důvod, proč bys u mě měla být follow. Dejte tomu muži cenu! Dejte mu cenu za komedii! Kde má cenu? Oh. Už rozumíte tomu, proč mi není dobře, kdykoliv tyto videa vidím. Už tomu asi tak nějak rozumíte. Je to extrémně divný, je to extrémně trapný. Nechápu, jak tyhle ty lidi můžou být na internetu vůbec jako nějak sledovaný. Kde se tady tyhle lidi berou? Jako já neříkám, že já jsem nějak extra hustý jako influencer, nebo že byste si ze mě měli brát příklad, anebo že prostě jsem v jakýmkoliv směru prostě tisíckrát lepší jak on. To vůbec neříkám, jo. Já nedělám zase tak nějaký ultra těžký hustý content, ze kterého by se měli všichni zesrat. To neříkám. Ale ty vole, alespoň nedělám tohle. Co to je prostě? Na co ty tady čekáš? Já sám nevím, třeba na nějaký překvápko. Relatable, ikonické brácho. Kámo, on tam prostě pokaždé sedí, i když ví, že nic nedostane. Šmutný šmajlík, šmutné. Já, který makám, abych v Clash of the Stars zničil kluka z kamení. Seš no name, to by nemělo sledovanost. Já, který stále maká a ví, že jednou přijde den, kdy mě moje komunita do Clash of the Stars dostane a potom tam společně naděláme z kamení štěrk. Takže týpek chce prostě, reálně, chce jako na sílu prostě do Clash of the Stars. Jen proto, aby tam jakože rozbil hubu klukovi s kamením, ale přitom oni se oba dva tak jako pošťuchujou a na Instagramu se tak jako, no prostě pošťuchujou, že to je prostě hrozně na sílu a chtějí tam jenom kvůli Cloudu. Jako sorry. Clash of the Stars, Likehouse a tyhle ty sračky, do toho jdou reálně lidi, kteří potřebují na sílu si zvednout čísla. Change my mind, kámo. A potom, to úplně miluju, to je skvělý. A potom ty lidi vyjdou z Likehouse a buď říkají, že jsou ikony, že jsou skvělí, že všechno, na co oni šánou, je úžasný a ikonické, vole. A nebo druhý extrém si potom stěžuje třeba na jinou řadu Likehouse. Miluju to. All right, let's see what kind of animal I am. Ach, to jak jsem štěknul. Podáme fotku, Mora. Nejdu. Dělej. A nechci si fotit. Dělej, Mora, chápeš, že nechci? Kolik let je právě teď tvé budoucí přítelkyni? Rošťáku Svobíku, já vůbec jako nevidím důvod, proč utíkáš, je to tvá budoucí přítelkyně, reálně se můžete potkat až za 20 let. Tobě já nevím, vypadáš, že tě je 15 třeba, tobě bude 35, jí bude 30, pokud jí nejdeš zbalit hned teď, tak je to naprosto v pohodě, takže jenom takový detail. Nějakej vir, to bude rychlovka. No to asi jako ne, víš, ué? Kurva Vladimír, ty robíš si prdel. Kurva Vladimír, jaj, boa, čeče, co to robíš, ty ko... Přestaň! Já chci další balící hlášky. Proč nemůžu najít další balící hlášky? Když jdeš na preventivní prohlídku a víš, že se ti bude doktorka koukat na tohle bude bolet, už to vím. Rošťáku Svobíku, co to má kurva bejt? Proč si tady připadám tak moc hot? Kamu, to je cringe. Kámo, proč si v tomhle videu připadám tak hot? Kámo. Proč si v tomhle videu připadám tak hot? Čím to je? Nějakou další balící hlášku, prosím. Ještě je 7 a poprvé na hlídání u strejdy. To je velký pták.
takhle zblízka jsem ptáka ještě nikdy neviděl. Tohle je docela funny, no gl. Až na to, že je funny ten sound a ne prostě ten člověk jako samotný, víš co. Kde jsou další balící hlášky? Já potřebuju zbalit ty houskámo. No bitches. Doktorka, když se mi při preventivní prohlídce koukala na můj... Není to nic... Čím byste se jako měl moc chlubit? Mě by zajímalo, proč tyhle ty videa dělá, kámo. Jako skoro na každou věc, na kterou jsem narazil, tak byla prostě o něm, jak je jakože buď hot, anebo jak něco dělá se svým trubadurem, něco se svojí sojkou. Big Bang Theory. Proč to dělá? Každý prostě nemůže mít anakondu. To je úplně v hajzlu to, co se tady děje, vole. Dobře, podívám se na jeho Instagram ještě. To nemůže být reálně tak špatný, ne? Hele holka, nejsiš náhodou Ukrajina? Že bych do tebe vpustil svoji nálož. Ježiš Maria, na tohle jsem zapomněl, to jsem vlastně sdílel na Instagramu. Hele holka, nejsiš náhodou Ukrajina, že bych do tebe vpustil svoji nálož. Jo. Good joke! Skvělé! Komik, komediant, kde stand-up komedy, kde humor, cute, yes, korba. Já bych se neměl smát. Tady týpka reálně zatýká nějaký PH casting. Myslím si, že všichni moc dobře víte, co to znamená. Ti, co to neví, gratuluju, nehledejte si to. Zůstaňte čistý. Já už nemůžu. Mega Maty Gamba. Yes, Maty, skvěle. Let's go, co to je, ty vole, za lidi? Co bylo, už není. Co je, se změní. Co bude, se neví. Já už nemůžu. Tohle je moc. Tohle je fakt moc. Já nemůžu. Bože můj, co to je za lidi? Já jsem fakt dlouho asi neviděl takovejhle cringe. To je strašný. Oh můj bože. Oh, bože. Já už... Denní dávka cringe. Muselo to být. Jednou to muselo prostě přijít. Díky moc, že jste se koukali, lidi. Dejte u mě follow, dejte u mě odběr, dejte like na tohle videjko. A hej, nejseš ty náhodou úplně nahá, protože já pak budu úplně retardovaný. Jsme blízko. Můj bože. O můj bože. Je to tady. O, já to objevil. Je to tady. Bože. Je to on. Oh, našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.